leží na kufru auta. A kurva, no jo, to je špatný tlačítko, já jsem kokot. Ona by to měla odjistit sama asi, ne? Já jí tam vypnu jenom tu safety a ono jí to odjebe. No nic, tak ještě jednou si dáme ten briefing. Aspoň tento grábu poslouchat, to je důvod, proč máte u těch prezentací poslouchat. I'm back. Well, well, our very own punching bag. Any broken bones? Wounded pride, that's all. Good to hear. All right, head over to the briefing area. We'll resume in a moment. Tak jo. Tentokrát žádný fuck up, hoši. Jdeme se znovu vzdělat. Briefing tady. Deaktivuj safety před tím briefingem, tak jsi kokot. To by mě pak ale zabilo. Ona až tam půjde, tak ona tam krásně stojí, jo. Kde je? Já nevím, kdy mám to deaktivovat, to safety, ale asi to budu muset nějak udělat, no. Amnesia has set in. Here's the sequence. Advance to the car with case. Eliminate the passengers. Retrieve the briefcase. Extract. Got that? Now see. And remember, speed and accuracy is the name of the game. All right. Speed, violence, and momentum. Pick up your weapons and get in position. Move out. Fire at will! Fire at will! Tady jdeme na pozici. To nemůžu ale ty vole teďko ostají s tímto hodit ten disable teď. Tak můžeme dát dva cíle na jednou. No, koukám na to, že tady ještě i tenhle kokot. Tady jdem na to. Jak to jenom loupnul ty vole, dobrý, dokumenty mám a je to tam. Tak, teď to potřebujeme vypnout, ale tak, aby to neviděli, že jo. Team's overall performance was passable. Good speed and accuracy, but coordination needs to improve. The point is to build up muscle memory. A perfect sequence of synchronized motion. You need to be able to pull this off sleeping. Passable. Your point man was spectacular. He'd make an excellent assassin. The rest of the team needs to work a lot harder than the high standards. Let's go again. Yes, sir. Engage! Já to musím ale vypnout, když mě nikdo neuvidí, že jo? Tak. Teď můžem. All right, let's go again. On your marks. Ready, set, execute. Už tam nebude ta pojistka. Jasný. Tudíž. Já jediný, co potřebuju, je...
ve správnou chvíli zmáčknout to červený tlačítko. Například teď. No to nebyl. Doulítnulo. Pog, hoši, na pohodu. Na pohodu. Dva cíle, zbývají další dva. Kdo zmáčknul to červený tlačítko? Dobře, co ten mamrc s tím OCD? Už asi tu hej. Tak, kdo zbývá? Tamhle je jeden, nebo jedna. Mastermind, jo. To myslím, že jsme zajebali toho s tím OCD. To je dobrý. Tak, tadyhle je dále ta slečna, která tady vaří nějaký mňamky, koukám. Tu nevím, jak vyřeším. Kuchtík! Wow. Ta tady pije vodu. Ok, tady pije vodu, já myslím, že jsem sebral nějaký jed na krysy ještě. On ten nitroglycerin, ne, jed na krysy nemám. A tady bych jí asi něco možná, asi to někde byl. Kuchař, co má na zádech samopal, já. Proč nejsi agent 47? Já jsem tak dobrý agent 47. Že nevypadám ani jako agent 47. Teď stačí akorát přepnout. Třu šroubovák. Nemám ho náhodou u sebe. Ty vám mám všechno, jenom ne šroubovák. Abych tady potom udělal elektrickou kaluž, do který někdo vleze, no. To je tady ve skleníku a sere na to a ten poslední je kde jako? Ty tam máš. Ha? Nah, sorry. Enough with the monkey business. Do prdele, já teď zase nemám to. Já ho nemůžu vzít přes volt? To je na hovno. Uklízím. Dobrý, teďko můžu jít do baráku. Jdem to omrknout. 94, díky za toho saba pro tu Fairy Fox Official, děkuji. My chceme, tadyhle mají celý briefingovej meeting. Blendní jako hacker. Já nejsem moc hacker, takže. Tak, klíč máme. Nice. Well. Přesně o co hledám. Whatever. Jo, tady je ten, který je mučený. Ty mazanej parchante. Díváš se rád, zmrde. Já už mám tady ten disguise, ok.
Pojď do krabice, ty kundo. Sapré, díky za toho novýho Twitch Prime se baví, ty tady mezi námi, děkuji, děkuji. Vítej tu, mezi námi. Stojí, máme hezký, jo. Jo, tady můžeme dát overdose, čímž ho předávkujeme. Což asi nechci, protože to jako sice BSM pravděpodobně přilákalo, ale proč bych ho zabíjel, že? No. Challenge tím splníme, no. Tak vlastně hovno, to jsme měli udělat, ne? A už jde sám. Jak zdrhnul? Co dělá, kurva? On jenom přijde prostě, udělá H a zase jde nahoru. Jaha, on tam to přijde, jo jasný, on tam přijde, protože... Jo. Ten kokot tam přileze. Protože tam jsou své zbraně, že jo, tam válej a já si nepoberu všechny. Tady viděl zbraň, je tady. No jenže to se jestli bude válet tadle. Ne, nebude, ok. Teď přijde. A ho zajebu pistolí, je hezký ze zadu na kvěčko. Piu, piu, piu. Has been eliminated. Good work, 47. Tak. Do prdele. Ty vole, já jsem nevěděl, že okamžitě přijde tenhle ten zmrt. Kurva! A už jsme to skoro měli, já ho potřebuji jenom rychleji zatáhnout. Rychleji ho zatáhnout do bedny, ten target, a máme třetí ze čtyř. Pak už chybí jenom ten úplně poslední. Což je... Do prdele, nevím kdo. Máš lagy jak svině? Ne, pohodička. Tak. Ezra Berg has been eliminated. Ty koko, on je okamžitě tady, no to je dobře v píči tohle. Já zkusím zatáhnout tady, no to stejně nedám, ty vole. Tady dozorný pole, on to stejně uvidí, To je píčovina. Kurva, já to budu muset... Já budu muset otáhnout okamžitě, anebo ty vole mu dá headshot ve dveřích, nebo něco, ale on není cíla, tak ho nechci zabíjet. On neumí střelit? To je jednoduchý způsob, ale vždycky nejlepší hodnocení je, když nezabiješ žádného strážního. Kdybys to hrál jako střílečku, jak to máš dohraný za 2 hodiny, jo, to jako easy peasy, jo. Ten problém je, že já to takhle nehraju. Sorry, já takhle nehraju ani Dishonored, ani Deus Ex. Tak se hraje Call of Duty. Ne to, že jo. Ale mohl by ho zmlátit, no. Přes fake surrender, ale to jsou zase minusový pointy. Musím být rychlej akorát. Unconscious. Tady ten sem jde. Počká, ho nechám tadyhle. A on jak vejde, tak já ho sejmu zezadu.
Nice. Tak. Uklizeno, akorát nemám uklidit, teda nemám kam uklidit ten target do píči, což mě teda sere, toho tady jako nechat takhle ležet. Myslím si, nic nevejde. No. Tak ho tady asi necháme, no. Flaneláka. Ok, dobře, savík. A chybí úplně poslední, které je. Tamhle, to je ta čupka v tom skleníku a na tu nevím, jak vůbec se na ní mám dostat, upřímně. Tam je v tom skleníku. Tam bych musel nějak se k ní proplížit. A to tady prochází. Má dva securityáky za sebou. Got a badge in my pocket, prep my lines. Almost game time. You are thinking of hogging the right. Okay, so it's very sweet of you to follow me around. I know, man, I need him, I'm sure the info. Jakým způsobem bych mohl. Jakým způsobem bych mohl jí sejmout, ty vole, nějaký jako přímo to hint nebo něco. You look like you know your way around the compound. I just had a weird encounter with Sean Rose. He seemed kind of, I don't know, intense. He's all right. He can be a bit of a hard ass from time to time. But I guess the stress of building all those bombs needs to get channeled out somehow, right? I suspect you can't be alone thinking that. How's his relationship with the others? I've heard some of the others talk about his past. Some sort of cult affiliation. I mean, I guess that explains his intensity. Aha. Ty kde jsou ty opportunities, ty vole? Ne, to není v options, to je... Kde ono to je, to je na tabu? Ne! To mi bouchačka, ty vole. Kurva, na jaký klávesi jsou opportunities? Na F1čce? Jo. Nice. Doomsday Watch je o to. Target eliminated. Point man. Audition. Je co? Co on jsi zkusí? I'm Penelope Graves. You look like you've been part of the crew for a while. Just, wondering how you're finding it here. Sean Rose, OK to work with. Sean Rose už prdí do hlíny, takže ano, s ním se pracuje skvěle. Sejmeme tady ten poslední cíl a jdem spát. OK. Softy or anything, but it feels excessive to me. She's got it coming, and nobody could switch sides like Graves and. Yeah. We crossed Interpol, bitch. They my marky vole double agent. No. Yeah. Jenže, aha ne, to je někdo jiný úplně. Ty jsou dva takhle jo, zase zmrcky vedle sebe. Nechtěl by si náhodou. Bude jít od tadyhle z toho, ty parchante. Z toho máte pěknýho klíče. Já musím zmlátit, tady není prostě to, jakože, že bych mohl vybrat kapsy. To bylo docela cool ve této hře.
Ho někam potřebuji jebejt, no, kde mu rozbiju držku třeba. Tyler, kdyby se to zavřelo. Nebo... Ty vole, já vím, jak to udělám. Já vlezu do toho strašáka a budu dělat, že jsem strašák. Ono to fakt jde, lol. Teď čekaj, povolím kohoutek. Tady přeprem generátor. Kam šel? Oh no. That was not worth the agitation. Jdeme. Ty jdeš do kontejneru, příteli. Jo, tomu teďko dojde, že to taky nefunguje. Udělá úplně tu samou chybu. Kur, kde? Aha. Píči. To jsem vůbec neviděl, jsem ho měl nechat, až by zašel až za ty skurvený bedny. No to je hovado. To je skurvy syn, ty vole, ten tam úplně šel někam. To jak viděl do hajzlu. Jsem teďko ale přijde von, že jo, zase kvůli tomu. To je na hovno. To je, to chce, jak ten jeden se krásně toho oddělil od toho druhýho, to bylo perfektní. Jo, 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 to potřebuji ještě jednou, aby se oddělili takhle. Jak on šel někam tam, já jsem tady v pohodě vyřídil tohle jednoho. Jo, on teď pojde do píči, tím generátorem jebejtnu tohle, hodím ho do té bedny a pak až on se vrátí. On to nešel moc daleko teda, kurva. Proč mi to musíte dělat tak složitý do píči? No vidíš to. Double knockout, když po někom něco hodíš, a jo, když po někom něco hodíš, tak je pravda, že to druhý opak stihneš jako sejmout pěstí, jo. Ale uvidíte jeden, no. Jak krajmnou, kdo za... Já to mrdám, tady je ta skurvená mise. Ty vole, ale stále těžký jak svině. Tahle ta mapa je fakt nejhorší, ty vole, ze všech, který jsem hrál zatím. Tahle je Brutus. Jsou tři technici do hajzlu v téhle oblasti. Plus ještě chodějí okolo. Tohle to vyřešit normálně. Tam je čtvrtý, no já se poseru asi z téhle části.
No to mrdá, mají ty zbiju všechny nahromadu, ty vole. A oni to ví. Tam to vždycky někdo vidí. Já ho nemám jak odlákat, já ho nemám jak odsud odlákat, abych mu to ty vole to, abych mu to ser na generátor, pust tu vodu z kohoutka a on dejde dozadu. Myslíš, že ho to jebejtne až semhle? Jo, on už tam jde, ten dement. Jo, to je super, perfektní. Jo, to je ono, to je geniální. Tak. Já potřebuju ten jeho badge. Který tady dropnu určitě, že jo? No jasný. Fuck yeah. Tak. Konečně. Long have we waited. A teď jdeme, vole, bustnout. Penelope Graves. We need to talk. What is this? I'll explain everything at the slurry pit. It will be in your best interest to do as I say. I understand. I'll see you there. Tak, slečno. Teď vás jdu kurva zatknout. Jo, a ona má být u slurry pit. OK. Tady eliminujeme náš poslední cíl. Měli bychom to mít sfouknutý a budeme moci jít střílet rudochy. Tady dostane ty vole to, tady dostane revolverem, to bych přeskakoval. Pistolí s tlumičem nejdřív, pak až revolvery. Jenže oni snídou ty zasraný barigárdi, kurva. To je asi těžko tady zajebu. Miss Graves, you are being recruited back into Interpol as an insider. What? I... Who are you anyway? How did you find me? That is not important. Think about this carefully. You can provide us with valuable intel. If you cooperate, the agency will overlook your unfortunate transgression. And what if I refuse, huh? If I scream and get the guards here? I wouldn't do that if I were you. Might prove unhealthy. I'll give you a few moments to think about it. Good work, 47. This should give her something to think about. Oh, okay. That's okay. No. So, look, it's nice of Rose to think of my safety and everything, but I need to do something on my own here, so just come back in a few, all right? Tak, teď už je tady o samotě. Teď si tady bude muset, tady bude přemýšlet sama samotinka. Flight out of Lion under assumed name. Passport provided through Delgado and that vanisher guy. Oh yeah. Look clean. Changed clothes at JFK and again at Denver International. Charged the passport after leaving the hotel. Tenhle taky odejde. Can't possibly be that. Diplomatic. Nothing unusual about the bus ride. Sorry, slečno. Met up. Oh,
That's all targets taken care of, 47. Now gain access to the tornado shelter. Ježíš, my si ještě musíme dostat do tornádo shelteru. I know what you mean, but we can dump more in there. You're not walking through here, no way. Please leave. Have a good one. Ona byla analyst. Ona byla analytička. Čili víte, kam nemohla 100% letět? Jestli byla analytička, víte, kam 100% nemohla letět? Jedno jediné místo na planetě, kam nemohla. Si tam hodil do bažiny, ty vole. Drain the swamp. Do prdele, v tom baráku jsem byl už třikrát, kámo. Prostě už tam pusť. Tady máš ty vole frajery v krabici a je ti to jedno, vole, ale hlavně, že já, ty kokot, tady lezu. Počkej, to je ten shelter. Jsem analytik a slovo na Y mě děsí. 47. It appears the door to the tornado shelter is protected by a biometric lock. A to mě poser na holý záda. You need Sean Rose's body or something equally convincing. Já budu potřebovat obličej Seana Rose a já nevím, kde jsem ho nechal. To je ten, který ho rozdrtilo to auto, ne? Nahoře je 3D tiskárna. Nice. A to je teda pas. Co mi podívá. Tři D tiskárna, jo. Jo, tadyhle je. Jo, vidím. Delta 6, this is Big Cat on Tango's last known position. Okay, tak jo, víme, kde to je. Ten cápek s tou maskou je furt v tom sklepě, kde jsi teď byl, ale to není on, ten cápek s tou maskou je Ezra. Co se ale bude hodit, je tenhle ten outfit. A stejně tady budou některý zmrdí, co mě poznají, ale ty hackři by mě neměli poznat, ty nebudou zpochybňovat moji autoritu. O kurva. Když já si tady budu potřeba něco vytisknout. Jo. Tak. Ten green screen tady mají, ty vole. To je ta půda, kde streamuje Pavel. To jsem neudělal já. Why am I doing this? Don't we have security to deal with situations like this? That looks like a false alarm. Ty čuráku, já to potřebuju. Jo, my už to máme. Mám masku Michaela Myersa. Face off. Tak teď známý jako tváří v tvář. To je nejrychlejší 3D tiskárna ever, ty vole. To je ta samá tiskárna, co ji používá Tom Cruise na všechny ty mise, na který chodí. Thickens. Sean Rose was not the shadow client. That much is clear. Whoever commands the militia, they got out just in time. Look around, 47. We're getting closer.
Do píči, tady toho je, no. Co mám kurva prozkoumat? Some kind of network. Power plants. From all sectors. Familiar faces, too. Thomas Cross. Klaus Strandberg. Ether. And that's missing banker Eugene Cobb. Well, well. There's a name. Providence. What? No. No, it can't be. The Hidden Hand. Thought they were a myth. A hypothesis, nothing more. The idea that a small cabal of kingmakers, controlling enough corporate and political leaders, could effectively run the world in secret. Maybe not so hypothetical. Keep looking, 47. We need full disclosure. Jestli ten novej Red Dead Redemption? Jo, teďko zrovna jsem na ranči starýho Winstona, ten vlastně tady má jakoby hodně schovaných věcí ještě z občanské války. Ale nevím, co ještě jakoby z toho usoudím. Look how far it dates back. Hayamoto, Beldingford, Delvade. The Shadow Client has been tracking you for decades. Now how is that possible? It isn't. Every one of those missions were branded as unsolved or accidents. He must have been looking for a pattern, a certain MO, which would mean... He knows me. Well, at least this shortens the list. Found something. Sodas? But that would mean... Providence has infiltrated ICA, and Eric Sodas is their operative. Bastard! It all fits. He was the one who persuaded the rest of the ICA board to greenlight this operation. This changes everything. Get out, 47. We got what we came for. What about the Shadow Client? He is no longer our primary concern. ICA has been compromised. I always wondered if Providence was real, but I never actually... I will need to confer with the board, but mark my words, 47. This will have consequences. No, yeah. Tak. Zvítězili jsme. Jo, musíme odejít jinudy. Máme special exit. Easy peasy. Nejjednodušší mise tohle. Rose is gone. It was me, wasn't it? They tracked me. I don't believe it. I took every precaution. Rose knew the risks. They all do. You did well, Olivia. I am proud of you. Now listen. The ICA knows about you. They kept you alive because they needed you, and now they don't. We won't talk again. Not until the storm is over. I don't like it. This man, you know what he's capable of. You need to end this now. I ran away as a boy. My friend and I. Away from that place. We came upon a small farming community. The people were dirt poor, but this woman, she took us in. We were awakened the next morning by the shots. A dozen people lay face down in the snow. A warden didn't like to leave witnesses. They shot the woman and her family last. They made sure that we watched the whole thing. This is your gift, the warden told us. Your gift and your curse. Touching lives. Only by ending them. You know him. Better than anyone. Vyvon! Tyba, za tohle bych měl dostat hodně challengeů, já jsem tady
hodně mastery, protože jsem dostal tady. Rozdrtil jsem nějaký, pointmana jsem zahrál. Double kill. Mastery level 9 na jeden zátah, 10 dokonce, tyjo. To je slušný, no. Tři z pěti, to jde. Mohlo to být horší rozhodně. Tak. OK. Takže to bylo Colorado a ještě je tady Hokkaido, což je finální destinace a pak je tam nějaký ještě, myslím, ten pacient 0. Což je DLCčko nebo něco takovýho. Takže to jsou ještě dvě mise, které nemáme dohraný. Který bych chtěl projít, než to budeme mít jako ukončený, jasný.